Násobení číslem 6. Strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. V ulici jsou čtyři domy. Každý má 6 balkónů. Kolik balkónů mají domy celkem? Jdeme na to doplníme zápis. Počet domů. 4, 1, 2, 3, 4. Ano, tak balkónu v jednom domě. Balkónu v jednom domě šest. Tak, znázorníme. Tak, tohle to jsou balkóny. Juj, ten se mi tam nepodovedl dát. Tak, tohle to bude hračičkování. Ale já se s tím zase trošku vyhraju. Tady dám těch 6 balkónů doprostřed. Tak, tady dám těch šest balkónů na kraj, tři, nebo po těch domů, výborně, a jak je ještě můžu jinak narovnat, když už je tam rovnám, dám tady do druhého patra, dám ještě dva, do třetího patra, do prostředka, do prvního patra, a ještě takhle dám šest, a jak je ještě můžu dát, třeba, třeba, takhle, a ještě. Takhle 3. Mám to, 6, 6, 6. 6. Čtyři domy, čtyři krát po šesti balkónech, 4 6. Rrovná se 24. Jaká byla otázka, kolik balkónů mají domy celkem? Domy mají 24 balkónů. Tak, Velké písmeno na začátku je ty. Domy, do my, a jaké je tam i? Domy, tady, tvrdé. Domy mají j, měkká souhláska, měkké i, má jí dvacet čtyři balkonů, balkonů, bal, ko, Nu, už jsem tam chtěl nad O udělat čárku. Balkonů. Tečka na konci věty. Kolik balkonů mají domy celkem? Domy mají 24 balkonů. Dobrý, máme zápis, hotovo, dejte se do toho.